vidiny. Kdysi jimi lidová fantazie přímo oplývala a jejich vznik je v dnešní době vysvětlován normálními přírodními úkazy. I na zjevující se duchy již lidé přestali dávno věřit. Opravdu? Možná i vy jste se setkali s příklady působení tajemných sil, které jsou nespochybnitelné. Snad každý z nás někdy slyšel o výjimečných lidech, kteří jsou schopni v duchu vidět minulost, přenášet myšlenky na dálku, nebo dokonce působením pouhé myšlenky pohnout předměty. Ty schopnosti řešení těch paranormálních jevů jsem v sobě objevil před 20 rokama, když můj syn byl nemocný, měl problém a když mu šlo opravdu o život, zjevila se mě moje zemřelá babička a jenom komunikovala tím způsobem se mnou jakoby přímo do podvědomí, to znamená, že přímo jenom ukázala a já jsem věděl, že tam se něco děje špatného, tam, kde spal syn. Takhle bychom prošvihli vlastně ten zánět toho slepáku. No a od té doby prostě jsem se tomu věnoval až do roku 2005, kdy vlastně jsme ještě s přáteli založili skupinu EPRV 777 a dali jsme si vlastně do takového toho kréda ty skupiny, že budeme se snažit poskytovat důkazy o existenci paranormálních jevů, jo, to znamená duchů a další entit, ale že je budeme i řešit. Během několika následujících let skupina EPRV řešila desítky projevů paranormálních aktivit. Nevysvětlitelné jevy a úkazy, které se odehrávají v domě s dlouhou, doložitelnou historií, to byly důvody, proč skupina vyšetřovatelů zabývajících se paranormálními jevy vyslyšela žádost majitelů této nemovitosti o pomoc a vyrazila do jižních Čech, do Chýnova. Je podivné, že v tomto domě existují místa, kam se i samotní majitelé zdráhají vstoupit. Přitom ještě před několika měsíci to bylo běžné. Sklepy. Důležitá součást každého domu. Dnes, pokud možno, se tomuto místu vyhýbají. Od začátku, co jsem to začala vnímat, i do teďka, co jsem tam byla před chvíli, tam je pořád frohu, jak je uhlí, tam je pořád mužská postava. A mně to přijde, jakože tam pořád stojí, jako, já ho vidím, že tam stojí, ale takový pocit, jako když tam něco hledá. No, pohybuje se ta postava nebo na vás? Hýbe se, ta se hýbe prostě v tom rohu, takhle chodí, jenom v tom rohu se drží. Takhle je tam vidíte? A zpátky, ano. A dneska tam taky byla? Je tam furt, tam je tam pořád. Pane Brichto? Já nevím, já nevidím. Vy nevidíte? Ne. Já to neviděl nikdy. Jo. Ale máte stěný pocit v sklepě, nebo v tom sklepě máme to celkem jedno? Úplně dozadu do toho sklepa ani sám já nejdu. Proč ne? No za prvý, co bych tam hledal? Co byste tam hledal? To je za druhý, ani v tom zadku ani já nemám dobrý pocit. Zvláštní pocit. Jo, tady z tohohle. V průběhu večera se vyšetřovatelé zajímají o osudy předchozích majitelů tohoto domu, aby vystopovali možné důvody nevysvětlitelných úkazů, které znepříjemňují život současným majitelům. 15. března 1939 obsadila německá vojska zbytek Československa a byl vytvořen protektorát Čechy a Morava. Od června 1939 podléhali Židé v protektorátu rasovým norimberským zákonům. Na jejich základě byli zbaveni občanských a majetkových práv. Záhy byl pořízen soupis a ocenění židovského majetku, protože se počítalo s jeho převodem do německých rukou. Od srpna 1939 museli být židovské obchody označeny tabulkou s nápisem Jüdisches Geschäft, židovský obchod. Tou dobou byla v Chýnově silná židovská komunita a tak se tato cedule objevila i na domě číslo 29, kde se Zygmunt Metzger, původně obchodník se smíšeným zbožím, v té době již jen v malém rozsahu, věnoval výkupu kožek, peří a prodeji lahvového piva.
zvláštní prodejní místnost již neměl. V listopadu 1942 byla celá židovská komunita z Chýnova odtransportována do Terezína. Jejich domy a byty nebyly zatím obsazeny Němci. Městský úřad v Chýnově je ihned přiděloval místním úředníkům, četníkům nebo všem těm, kteří měli nouzi obydlení. V domě číslo 29 se nakonec usadila rodina Váchových. Nikdo tehdy netušil, že obě rodiny, které prošly tímto domem, stihne podobný osud. Historie lidí, co tedy bydlili v tom baráku, se historie jakoby opakovala. A většinou, že tedy byli zavražděni, že byli teď buď odstřeleni, anebo odvezeni někam do koncentráku, kde taky byli popraveni. Z archivu víme, že majitel tohoto domu, Zikmund Metzger, byl s celou rodinou odtransportován 20. ledna 1943 do Osvětimi. Zde jejich stopy končí. V úterý 8. února 1944 přijelo do Chýnova gestapo, obklíčilo dům číslo 29 a zatkli paní Váchovou. Mezitím zatkli také v táboře na nádraží jejího manžela. Vypátrali totiž, že manželé doma přechovávali hledaného člověka, který pracoval v ilegalitě. V Chýnově ho nenašli, ale podařilo se ho dopadnout v jiném úkrytu, v Bradáčově. Tak ono se říká, ty táborské katakomby, že vyústují až tady někde za Chýnovem v chýnovských jeskyních. Jo, a u mě je tady ty sklepy těch baráků, je to dost propojený. Pravděpodobně asi, aby za války mohli utíkat. Jo, já vím, že náš barák byl propojený sklepem se sousedem. Jo, že když přišli asi za války gestapáci, tak aby ty lidi měli kudy utéct, utíkali přes druhý barák. Jo. Tenhle ten barák už je nově postavený, starý byl zbouraný, postavený na to nový, na ty starý sklepy. Ale co jsem se bavil se sousedem, tak ten to pamatuje. Ten pamatoval ještě první světovou, za první světový žil a druhou světovou pamatuju, dá se říct, jako dospělý člověk. Takže ten právě říkal, že to tady takhle prostě fungovalo. Manželé Váchovi byli usvědčeni z protistátní činnosti a oba téhož roku popraveni. Vyšetřovatele zaujala během vyprávění současných majitelů i zmínka o záhadném sousedovi, který dožíval zbytek svého života podivně uzavřen do sebe. Přes 80 mu bylo, takže určitě si něco asi pamatoval z toho. Tak jednou jsem mu tedy zahlídla, že šel kolem, tak jsem ho zavolala. Zeptala jsem si ho, jestli by bylo ochotný mi takhle něco říct, jestli ví, kdo tedy bydlel a co si tedy v tom baráku dělo. Tak akorát přišel a řekl mi, že tedy bydlel nějaký si žid. A že to byl obrovský nějaký člověk. A pak mi řekl, já už musím, naschledanou. A prostě nějak už se k tomu nechtěl vyjadřovat a pak za nějakou dobu jsem ho zase viděla. Chtěla jsem se ho zase zeptat a on, že ne, ne a že si omluvá, ale že prostě o tom se bavit nechci. No tak říkalo se, že údajně byl za komunistů u STBáku a kový, no, to byl svobodný mládenec, že on o něm nikdo nic moc neví, jo. To byl takový tajemný člověk, co dělal za války, to nikdo neví. Jo. Během průzkumu elektromagnetických polí pomocí přístrojů byl zaznamenán jejich největší výskyt ve sklepních prostorách tohoto domu. Proto se vyšetřovatelé rozhodli, že pokus o navázání kontaktu s entitami učiní právě zde. Krátce před půlnocí, když byly ze strany vyšetřovatelů činěny první kroky, nastala ve sklepních prostorách domu situace, se kterou se ani otrlí vyšetřovatelé doposud nesetkali. Vrátíme se zpátky. No. No, halo, proberte se. Proberte se. Proberte se. Aneto. Aneto, otevřte oči.
Náročnější určitě tento případ byl v tom, že jsme ani ve snu nepředpokládali, že tam budeme řešit nějaký prostě vymítání. Není to, jak někdo by se domníval, třeba schizofrenie, jako rozdvojení osobnosti, ale tady se jedná o úplně něco jiného. Ta entita si ho vybere, aby se mohla projevit přes něj. V tuto chvíli tam nepomůže nějaký zásah, třeba lékařský nebo něco takového, protože to nemá nic společného s nějakým stavem, ke kterému člověk normálním způsobem by se dostal. Aby bylo možné prokletí tohoto domu zlomit, je nutné provést duchovní rituál, který však, dle dohody s vyšetřovateli paranormálních úkazů, nebyl celý zaznamenán na kameru. Aby entita nebo aby duše mohla po smrti odejít tou branou, tak má jakoby čas na rozmyšlenou, kdy může odejít, ale jakmile dojde k projevu, že ta duše prošvihne tu dobu, kdy je jí to umožněno, tak se ta brána jakoby zavře, nebo ten přístup do té brány se zavře, no a pak tady zůstává. Během balení technického vybavení a jeho opětovného nakládání pro cestu domů objevují vyšetřovatelé v nočních hodinách něco, čeho si nikdy nevšimli ani majitelé domu, kteří tvrdí, že zeď byla nedávno restaurována a vybílena. Já jsem to umítal před 3 rokama nově. A nic tam nebylo? Nic tam nebylo, nebo nevšiml jsem si ničeho na těch cihlách, že by tam něco takového bylo. Židovská hvězda, která vystupovala jakoby spod čerstvé omítky, možná chtěla sdělit nám živým symbolický signál, že všechny křivdy učiněné v tomto domě došly k odpuštění a k věčnému smíru.